Ústí nad Labem zahajuje letošní turistickou sezónu. Návštěvníky čeká řada novinek. V létě se po rekonstrukci otevře nové muzeum a chystá se výstava slavných lokálních značek. Víte, že v Ústí vzniklo třeba známé mýdlo s jelenem nebo trpaslíci. Podíváme se i do historie, třeba na to, proč Ústí při svém rozvoji předstihlo Litoměřice. To vše a ještě víc se dozvíte od Zdeňky Kuchyňové. Cestujeme po Česku. Zámky, muzea i zoologická zahrada si na zahájení turistické sezóny připravili zajímavý program i ceny. Například Hrad Střekov bude losovat výherce bohaté večeře. Pivovar Velké Březno zve na zabíjačkové hody pivaře Cibicha, s Kanzem Zubrnicí chystá velikonoční oslavy. Novinkou je v Ústí nad Labem od loňského prosince lanovka, která jezdí přímo z obchodního domu v centru města k výletnímu zámečku Větruše. A když jsem byla v Ústí, musela jsem se taky svést. Tak už jste po jízdě, doufám, že se vám jízda líbila. Byla velice rychlá, protože při té nejrychlejší rychlosti, jako jsme jeli teďko, tak to trvá jenom minutu a půl. Jinak jsme úplně nová lanová dráha, jsme otevřený od 7. prosince 2010. Je to dvoulanová lanová dráha, která je v České republice jako druhá. První obdobného typu je Naještět, která je ale mnohem starší než my. Představil lanovku Václav Miller z dopravního podniku. Lanovka se pyšní rekordem. Je to nejdelší dráha v Česku, která nemá žádné podpěrné sloupy a je dlouhá 330 metrů. Co se s lanovkou stane, když fouká vítr? Zavětruje provoz omezen, houpe se to samozřejmě. Jezdíme do rychlosti větru 15 metrů za sekundu. Ještě se nám nestalo, že bychom nejezdili celý den kvůli velké rychlosti větru. V průměru přepravujeme na celých 700 lidí denně. Po 4 měsících provozu máme kolem 75 tisíc. Rekord padnul, byly záplavy v Ústí nad Labem, krásný počasí k tomu bylo a ten den byl rekord a bylo to 2483 cestujících. Z Větruše je krásný rozhled na celé město. Dřív byl výletní zámeček jeho součástí, ale pak přišly masivní spojenecké nálety a domy vzaly za své. Poškodili i nedaleký kostel, který se díky svému náklonu zařadil mezi ústecké zajímavosti. Věž je totiž posunutá 2 metry od své osy, uvedl Gustav Krov, ředitel nově zrekonstruovaného muzea. Právě ta část centra kolem kostela celá lehla. Tam byla samostatná čtvrť, tam bylo veliký kino a prostě tam to jako žilo, protože to bylo přístavní město. To byl velký přístav. Ale to všechno lehlo při těch náletech. Ten kostel to šlo těsně vedle, tak se to jako nahnulo asi o 2 metry. Spíš se očekávalo, že to spadne. No ale nespadlo. Jeden z našich historiků napsal knihu, která se jmenuje Ústecká nej. A jedno z těch nej je právě to naklonění té věže. Protože skutečně jsme si zjistili, že to je pátá nejnakloněnější věž. A to včetně té Pizy a tak dále, tak tohle je pátá. Ústí nad Labem bylo dřív malé městečko. Ve 13. století, kdy se počet obyvatel začal podrobněji sledovat, tu žilo zhruba 2000 lidí. V místě, kde stojí muzeum, byly ještě v polovině 19. století luka, pole, mokřiny a rybník. Rozkvět města přišel od poloviny 19. století. Pro srovnání, tehdejší krajské město Litoměřice mělo v té době 3x víc obyvatel než Ústí nad Labem. Celý středověk byly hlavní až do skutečně konce 19. století. Jednak jde samozřejmě o to, že tady byla ta naleziště uhlí, začal tady chemický průmysl a je tady ta řeka a tak dále, ale hlavně Litoměřičáci odmítli v tom rozhodném okamžiku nechat si postavit železnici za svýma domama. A od té doby ty Litoměřice šly dolů a Ústí nad Labem šlo nahoru. Jak uvedl ředitel muzea Gustav Krov, Ústí se mohutně rozvíjelo, ale nemělo radnici. Úředníci byli v nejrůznějších budovách, nemělo žádnou slavnostní místnost. A tak byla postavena budova, kde dnes sídlí muzeum. Byla naposled opravována na přelomu let 1945-46, protože byla zasažena při bombardování a od té doby se do ní nic neinvestovalo. Teď tu za přispění dotace z Evropské unie ve výši 337 milionů korun vzniká muzeum, které oživí centrum města. Oficiální otevření je naplánováno na 30. června. Do té doby musí být vše hotovo, včetně expozic a výstav. My jsme se byli uvnitř podívat v době příprav.
Je tu nádherná aula přes dvě patra s kapacitou kolem 150 míst. Zdobí zajímavé malby. Symboly řemesel, které měly symbolizovat Ústí nad Labem, obchod, plavba, pěstování ovoce. Skutečně Ústí fungovalo jako obrovské překladiště a byl to největší přístav Rakouska-Uherska po Terstu. Ostatně po řece přijel do Ústí nad Labem v roce 1901 i císař František Josef I. V aule nebo také císařském sálu se dnes můžete vdát či oženit, i když není zatím v provozu, už má rezervováno několik termínů. Ředitel muzea Gustav Krof nechce, aby tu bylo klasické muzeum typu Bělásek stříbrohlavý stokrát jinak. Chce, aby sem lidé měli důvod chodit každý týden. Muzeum je bezbariérové, vzniká tu malá kavárna a plánuje se i využití atria, kam hluk města téměř nedoléhá. V muzeu má vzniknout například výstava o antice nebo o slavných ústeckých značkách. Víte, že z Ústí pochází známé mýdlo Elida, stará myslivecká lak Libar nebo voda poholení Pitralon? Odtud pocházejí nejrůznější značky výrobků, které dneska považujeme v podstatě za celonárodní mejdlo zelené. Gramofonové desky, to je všecko Ústí, ale třeba i trpaslíci. V Ústí nad Labem byla Marešova továrna na trpaslíky. Byla to jediná továrna, která skutečně průmyslovým způsobem vyráběla trpaslíky. Zkuste jít do nějakého antikvariátu tohoto typu. Ty budete koukat, kolik takový trpaslík stojí. To je investice. My jsme měli akci v roce 2004, rok trpaslíka, no, takhle nějak, už nevím, jak jsme to nazvali. Dokonce byl vytvořený umělý trpaslík asi 4 metry veliký, ten je v zoologické zahradě. Jeden z trpaslíků se dostal dokonce na přebal desky člena Beatles George Harrisona. Muzeum v Ústí nad Labem chce pobavit i poučit. Plánuje také zásadní expozici o dějinách českých Němců od středověku do odsunu. Spolupracuje na něm s obecně prospěšnou společností Collegium Bohemicum, která má přístup k různým německým nadacím. Expozice bude unikátní svým rozsahem na 1500 metrech čtverečních. Ukáže česko-německé vztahy v nejrůznějších polohách, střetávání na půdě kulturní, hospodářské, umělecké, a to z pohledu obou stran. Taková výstava v Evropě neexistuje. Měla vzniknout v Mnichově, ale v rámci sudetoněmeckého Landsmannschaftu ty různý proudy se nějak mezi sebou nepohodly, takže tato výstava vypadá, že bude jediná na tohleto téma široko daleko. Z toho vyplývá, že očekáváme silný zájem z německé strany. V rámci těch projektů tomu směřujících se konají různý česko-německý workshopy, semináře, konference, výstavy a tak dále. I my jako muzeum jsme dělali vládní projekt, který zkoumal německé antifašisty před válkou, za války, po válce, a s jedním z těch produktů, s takovou mobilní výstavou, jsme objížděli Německo a Rakousko. Obrovský zájem. My jsme měli itinerář plnej na 5 let dopředu. Jak uvedl ředitel muzea Gustav Krof, muzeum bude zřejmě z velké části navštěvováno také klientelou z Německa, hlavně ze Saska a z Bavorska. Nebylo možné stihnout otevření k 30. červnu, kdy se bude otevírat muzeum, a tak se návštěvníkům představí zhruba za rok v létě 2012.